Hello my friends, vítejte s největší pravděpodobností u final grand finále. Let's play nevím, prostě 6 Vček. Nevím, jestli jsem jich řekl přesně 6. Takže každopádně minule jsme skončili tady přetransformovali jsme se do této dimenze. Vlastně do té nejtěžší dimenze. Není to nejtěžší dimenze, pak přijde ještě horší. Spoileruju, ale to nevadí. Ale můžete tomu prostě věřit, že pak přijde ještě něco horšího. Ne horšího než Vertigo a Wound Show. Že nic horšího nemůže existovat. Sakra, už jsem to skoro měl. Ne, tam se asi musím na chvilku zastavit a promyslet si to. Pojď, dobrý. Jo, a za chvilku to přijde. Takže tady aktivujeme tohle. Generátor dimenzionální stability. Momentální generování maximální stabilita. Status online. Připraven. Aha, tohle musí být, co způsobuje tu interferenci. Zajímavé mě, jestli ho můžu vypnout. Varování. Vypnutí dimenzionálního stabilizátoru může směřovat k nestabilitě. Jste si jistí, že to chcete udělat? Ano. Opravdu. Celá dimenze by mohla ježišmar kolapsovat. Nevím, nemůžu si vzpomenout na správné slovo. Popřemýšlejte o tom ještě chvilku. Opravdu se si jistí, že to chcete udělat? Ano. Varování. Stabilizátor dimenze offline. Oh. Dámy a pánové, vidíte ve finální dimenzi finálního partu. Takže tady jsme začínali hru, jestli si pamatujete. Tohle jsme měli v minulém partu, ale tady je to ještě trochu obohaceno to, že to je těžší. A tady hraje úplně ta nejepičtější hudba celé hry. Tak chvilku se zaposlouchejte. Už jsem skoro měl. To je prostě epická hudba tohleto. Taky těžký level tohleto obzvlášť. Amsterdam, ano, přesně tak. Jeden z mých nenáviděných levelů, taky. Ale určitě ho dám. Když už jsem ho dal jednou, tak to nám je po druhý. Sice s spoustou failů, ale dám ho. Tak pojď. Viridiane. Pojď Viridiane. Tak ještě ne. No. No tak, už jsem to skoro měl. Ne, to byl fail. To byl absolutně epický fail. Musím si to nějak ideálně načasovat, což rozhodně nebyl tento okamžik. Ani tento. A ani tento. Nice. Nice, nevím jak jsem to dal, ale dal jsem to tady, to si určitě taky pamatujete. Tady ty fleky jsem to nazval. Protože já fakt nevím, co to má být. Pojď Viridiane, výborně Viridiane, jdeme dál. Tady budu spamovat mezerník, ne mezerník, šipku dolů. Nebo mezerník, spamovat mezerník. Jdeme na to. To je nejlepší tritiko, kterou jsem přišel na to v tomto levelu. Když jsem tohleto udělal. Zkazil jsem celou dimenzi. Propadl jsem skrz tamto. Počkat, já bych se celkem rád dostal tam, tím směrem bohužel. Proč by to nešlo? Protože tady jde propadnout. Pojď, to musí nějak jít, ale to nějak nejde. Takže bohužel musíme přeskakat tady to, což by taky mohlo zabrat trochu další dobu.
tohleto je obtížná pasáž. Ach jo, dejte, že jsem se nedostal ani přes první, teď jsem dostal přes první. Můžeme stavit první malinkaté úspěchy, které budou vést k tomu velkému, až to přeskaču celý. Nemůžu prostě držet jenom šipku doprava, ale odpověď zní ne. Nechte mě na pokoji zběsilá kolečka. Co jsem vám udělal kolečka? Už se zaskočili dva. Což je další dílčí úspěch. Skoro už tři. Teď ať mě jedno. A je to tam. Nevidíte, že i ty názvy těch místností se párkrát Minecraft. Vlastně vždycky se ty písmena jako rozhodí, ale vidíte Minecraft. Kosmičtí creepeři, což je Minecraft vlastně z budoucnosti. Dammit. Dobře, to se taky nepovedlo. Minimálně se to nepovedlo tak, jak bych čekal, že by se to mělo povíst. To se nepovedlo vůbec. A tohle to už absolutně vůbec. Pojďme popy vyřidiané, výborně vyřidiané. Taky celkem obtížný level toto. Je vždycky jenom důležitý se dostat ideálně do toho paprsku. Tady přesně to, o čem mluvím. A teď pozor, panická místnost. Taky celkem dost strhující level, připomíná vám věž. To proto asi, že to má právě připomínat věž. Víš ten level, kde jsme vlastně šplhali a tlačila nás obrazovka nahoru, tak teď je to zase naopak. Tam musíme zase co nejrychleji sestupovat. To je takový fígl. Nesmíte skočit na tam tu kostku, protože jinak už to nedáte. Teraz si myslím, že to bylo tady právě. Že můžete skočit jenom na tuhle. A se to zastaví. Dobře, tak se nezastaví. Ne, už mi došlo, jak to mám asi udělat. Já jsem předtím vymyšlel nějaký kraviny, ale už vím, jak to mám dát. Easy. Tak, super. Panebože. Nebeská brána. Už jsme do nebe odešli tak... do nebe jsme odešli přesně 490krát. A teď pozor, final challenge, ale... Když se to jmenuje final challenge, tak to ještě není poslední místnost. Vám rovnou také zaspoileruju. Takže to se nevyvedlo. Že pak ještě bude pár místností. Nevím kolik, myslím, že možná už jenom jedna. A pak dokončíme hru konečně. Ale no tak. To bylo taky dosad těsný, ale pozor, věří, tam běží. Ha, jsme zpátky. Chvilku a dechu. A běžíme dál. Vlastně už tam běžíme. Ano. To se taky nepovedlo. To se... Ježíši, tak lehká pasáž, já ji nedám. Ježíši. Takový faily, takový neskočí faily, to je až neuvěřitelný, jaký faily mám teď. No až příliš velké faily. Ano, to mám. Dobrý, už. Tak ještě tady to. V, dvojité V. A ty pozor, V. Je, jsem si chtěl tu epickou část nechat na první pokus, tak ne. Ježiš, já jsem takovej blbec. Nepřelce, až teď. Máme pět, a teď pozor, víte? V. A odsud pochází na zevře, a nyní jsme ve vesmíru. Hra dokončena. Jej, všichni členové posádky zachráněni. Našli jsme pět trinketů. Herní čas je hodina 22 minut. 507 smrtí. A na Gravitronu jsme samozřejmě měli nejvíce smrtí, 48. Ale je snad jasný to, my si musí mít každý na Gravitronu, nechápu toho, kdo to má někde jinde. Takže to je celý tento let's play, tady si můžete ještě podívat, že jsme se 2659krát přetočili. Vlastně nahoru a dolů. A teď uděláme dun dun dun, nic pro epileptiky. A závěrečný rozhovor. Každou chvíli. Hello.
Kapitán, jsi v pořádku. Viděli jsme, že budeš v pořádku. Měli jsme velké obavy, když jsi nepřicházel. Ale když jsi změnil... když jsi vypnul vlastně příčinu té interference, byli jsme schopni najít tě s našimi lodními skenery a teleportovat tě zpátky na palubu. To bylo štěstí. Díky, chlapi. Vypadá to, že tato dimenze začíná být destabilizovaná, stejně jako naše. Můžeme tu zůstat a prozkoumávat ještě chvíli. Ne. No, ještě chvíli stačí, ale... Sál se zkolapsuje, pak nemůžu najít to slovo. Smrští. Jo, sál se kompletně smrští. Nemůžeme říct, jak dlouho tady budeme, ale loď je opravená, takže hned jak budeme připraveni, můžeme jít domů. Co teď, kapitáne? Pojďme najít cestu, jak zachránit tuto dimenzi a cestu, jak zachránit naší domovskou dimenzi. Odpověď je někde tady. Let's go! Nebo jdeme! A toto jsou titulky hry asi. Takže hráli kapitán Viridian, doktor Violet, profesor Vitellary, já dneska neumím najít si právní slova, no vidíte tady tisíce jmen, nechám samozřejmě kredit. Nebude moc dlouhý, samozřejmě je to nezávislá hra, takže nemůžeme čekat nějaké hollywoodské titulky. Ale ta hudba je prostě epická. Samozřejmě tisíce zase poděkování. A teď konec titulků hry Děkujeme za hraní. Já vám děkuji za koukání, oni mi děkuji za hraní, já vám děkuji za koukání na tento let's play, krátký, pouze pětipartový nebo čtyřpartový, pěti to byl. A tady ještě naběhne pixel, který zrychlím, protože pak nebudu koukat, jak se pomalu vykresuje pixel art. A užijte si epickou hudbu zatím. Gratulujeme, vaše uložené hry byly updatovány. Pokud chcete pokračovat v prozkoumávání hry, stisněte continue a hrajte z menu. No, takže to by bylo všechno, tady víte ještě tajnou laboratoř. Jsem ani předtím nějak neprozkoumával, takže vůbec jim co to dělá. Achievementy! Je tady ještě super gravitron. A nevím fakt kde. Neproč jsme nezakomponovali Steam achievementy, ale to nevadí. Takže tady tím vyplníme ještě ten part zatím, aby to byl prostě 15-minutový. A tady je Super Gravitron. Takže uvidíme, jak dlouho vydržíme na Super Gravitronu. Fuck! Nový rekord, 3 vteřiny. To je ještě těžší než ten normální Gravitron. A to jsem si myslel, že už to nejde, jak vidíte, tak to jde úplně normálně. Zkusíme 5 vteřin. Zkusíme na něm vydržet aspoň 5 vteřin, to by mohlo jít. To zní jako dobrý plán, ale vypadá to, že to nepůjde. To je šílený. To si myslím, že už nic šílenějšího než Gravitron být nemůže. Ale je. Super Gravitron. Je si tak 4x šílenější než normální Gravitron. Ani teď 5 vteřin nedám. No a tady se Super Gravitronem se s vámi loučím s tímto let's playem. Takže... už jsem zase chtěl říct, pokud chcete co nejrychleji další bar, jde palec nahoru, ale jinak. Doufám, že jste si ho užili a nevím, jaký let's play, jestli vůbec nějaký budu rozehrávat teď. A to nevadí, takže prosadím hejbejt a uvidíme se zase někdy v nevím, umluvit tak až tak rychle, ale nevadí. Hejbejt a uvidíme se zase někdy v kámoře, připadíme jenom gameplay videa.